Vítejte na kanále Lazy Cat Board Game. Máme tu čtvrtou březnovou soutěž a jsme právě v polovině. Sponzorem pro tento týden je vydavatelství Albi. A o cože si zasoutěžíme? Bude to hra Parky, což je rodinná kompetitivní hra s krásnou grafikou. Určena je pro 1 až 5 hráčů, zhruba na 45 minut. A protože podmínky soutěže nebudou úplně jednoduché, přidám k tomu ještě rozšíření posetnění. A pokud máte pocit, že je to pořád málo, nezoufejte, protože navíc bude ještě rodinná trefa. A co musíte udělat, abyste všechny tyhle tři hry mohli získat? Za prvé být odběrateli mého YouTube kanálu. Za druhé zde do komentářů uvést hashtag Albi a napsat mi, zdali znáte obsah sekcí Albi Moskovna, která se věnuje hlavolamům a unikovkám, a nebo dětskou sekci Kvído a chytré čtení. To by byla ta jednodušší část účasti. Dále musíte zavítat na Facebook a tam navštívit skupinu Hry nás baví a dát like mému příspěvku. Abyste ho dokázali najít, dám mu hashtag LazyAlby. Odkaz najdete pod tímto videem. A když už na této stránce budete, můžete se zrovna ke skupině přidat. Úplná pravidla jsou jako vždy uvedena pod videem a soutěž probíhá od 21.3. do neděle 27.3. 17.00. Vyhlášení proběhne nejspíše zase v pondělí. Chápu, že ne všichni z vás mají Facebook, ale jinak to bohužel nešlo udělat, tak mi to snad odpustíte. A to by bylo pro tento týden na vše. Těším se na vaše komentáře a mějte se. Na závěr opět losování výherců. Začneme YouTubem. Odkaz na video máme, podmínky pro účast do soutěže pomocí hashtag Rezry taktéž a jdeme na to. Zúčastnilo se 50 lidí. A výhercem je Petr Ovesný. Jehož komentář je Mage Knight a první Marťané. Gratuluji a dáme si vědět ohledně zaslání výhry. A teď Facebook. Správný post vybraný máme. Podmínkou bylo dát like danému příspěvku. A výhercem je Helena Šňapková s komentářem. S dětmi rádi hrajeme zvířecí hry. Dcera by byla určitě nadšená. Tak doufejme, že bude. Gratuluji.